Vám natočím konec tréninku, tam vám ukážu přes kameru. Jsem měl dřepy, měl jsem tu svoji stovečku na dokončení. Vidíte, tady hodiny je 5 hodin, kvadráky mám odjetý. Teďka jenom ty žížalky, jak vypadají. Tak vydržte, jestli se mi to podaří. No, a nevím, jestli... No. Ještě mi chybí kompletně hamstringy odjet. Ty nohy ani nejdou zatnout, jako, jo, protože oni nejdou ani zatnout. No, tak asi takhle vypadá žížaly. Zatím to je slabý, musí ještě porůst. Musí dorůst hodně.